Třeba jako v případě vydávání našich Hearthstone epizod, co? No. No, já myslím, že to tady můžeš rozhodit, hele. Jo? Teda Hearthstone, don't starve. Já jsem myslel na Hearthstone. Já vím, co jsi myslel. Člověče, už je pozdě, ale... nemůžu to mít za zlý. Mě to tady ukazuje, když jsem chci hodit to ohniště, že to není zrovna ideální. Tady je všude všechno červený. No tak to všechno rozbijeme. Tak jako udělat to tady můžu, ale prej to stojí za prd. Je to dočasný. No tak jasně, no. Tyjo, můžeme tohleto dát dopryč, ty kmeny zbývající? Možná kdybys měl nějakou tu lopatu nebo kladivo? No asi lopatou, no. Nějakým rejčem. Já se tady každopádně musím vyhýlit, takže... Tak. Dobrý. Já mám 14 jídla. No. Jako, 14 jídla máme fakt dostatek, jako toho já se opravdu nebojím. To je jedna z mála věcí, který se tentokrát v Don't Starve nebojím, ale... Výjimečně. Výjimečně, přesně tak. A já si myslím, že můžeme udělat Science Machine, co ty na to? Jo, určitě, já myslím, že tady je aspoň, víš co, i když to bude dočasně, tak máme materiály na to, aby jsme si to mohli dovolit. Zlata máme spoustu, takže další Science Machine, když se přestěhujeme, nebude problém. Přesně tak. Takže... Navíc ale Science Machine můžeme pomocí kladiva přesouvat, takže... No, navíc tak jako pohoda. No, tak jo. Takže Science Machine. Let's do this! A je to tady. Tak, structures, počkej, co tady máme? Já tady zasadím strom a sploudím barák a postavím syna. Sign tady. Z čeho se sakra dělají prkna? 100% je spolen, ale... Třeba. Jo, já vím, jako spolen, ale... Kde se dělají? Takhle jsem to myslel. Na ty poleno. Words. Cutstone. Cutstone taky k něčemu potřebujeme, ale... To bude nějaký ty pokročilý ty budovy. O, jasně no. Tak, ale tady si dokonce můžeme dovolit... přitápit dřevem, protože tady toho máme opravdu hodně. Mhm. Udělej si batoh. Já chci hlavně udělat truhlu, víš? Jo, to je lepší nápad asi, no. Jestli se tady zabydlíme, jakože teda asi jo, tak truhla bude možná lepší. Akorát já opravdu se snažím vymyslet, kde to je. Tady je truhla, ale... Počkej, truhla, Stonewall. Na ní je potřeba... No počkej, tak to je v tom? Refine, myslím. Já jsem refine, snad viděl... board. Jo, Deep refine. Ball. Tady konka diamantu. Jo? Mhm. Tak jo, potřebujeme cutstone. Jestli hledáš teda prkna, tak jo. Počkej, já bych potřeboval cutstone ještě. Ten bude taky v refine. Boards. Cutstone, jo, vidím. Tady. Jo, je tam. Dobrý, už ho vidím. Potřebujeme dva cutstony. Potřebujeme ještě jeden. Tady cutstone. Tak, a tady paráda. Máš ten. Věneček. Počkej, science. Jo, ještě potřebuji tři polena. Uděláme, vem si věneček, já si vezmu mám klobouk. Věneček. Vezme si klobouk. Tak, potřebujeme tři polena. To bude, počkej, fight, co to je? Grass suit, to nechci. Tři, jo. Lock suit. No. Tak počkej, máme jedno, mám fine. Tři. Ale to budou polena jako takový, já jsem myslel prkna, víš? Jo, čili 12 polen. Jo, už mám prkno, dobrý, už jsem zjistil jak na to. To je v refineu, no. Kolik ještě teda? Jako což o to, já toho mám hodně, takže to já to vytvořím. Okay. Refine, tady. Tak. Dobrý, a ještě jedno. Tak a teďkon? To děláš jo, tu bedu teďka, jo? Ne, já dělám něco lepšího. Ty nám zajistíš přežití. Podívej, co dělám. Počkej, já jsem teďka mimo, já tady dřevo rubářím. My budeme vědci jak hovado! Ty děláš jen lepší science machine, jo. Ne? Už máme ten ani nevím, co dělá, hele. Prostě odemyká mnohem víc jo, jenom věcí. Jo, jasně. Je to prostě pokročilejší fáze to dává smysl, vědy, no. Tak jo. Potom to jdou? Jo, po praseti, tak jo. No. Kdo jde po kom, pavouci? Jo, pavouci. Tam je hnízdo, jo, jasně. To bychom se potom možná mohli zbavit, jako. No, já myslím, že to nebude problém. Když si třeba uděláme ty vesty z té trávy, tak to bude v pohodě. No, jasně. Ale ono dokonce jde udělat i nějaký dřevěný. Takže ono bude možná lepší udělat si dřevěný ten. No, nebo tak rovnou, víš co, jako dřeva máme kolem sebe dost, takže. No, právě, jako o dřevo není nouze tentokrát, což je hrozně super. A dokonce, pokud už bychom neměli opravdu jako co dělat, tak máme tady takových semen na to dřevo k novému zasazení stromu, že o tohle se fakt nebojím.
Jo, já myslím, že to máme vyhraný dobře, no. Tenhle svět je pěkný. Jenom to nezvorát. No, hlavně neumřít, já nevím, nějakým tím, těma psama, těch se bojím, jako v devátém. Jestli je to devátý den, jestli se nemýlím, no. Ty stromy byly kolik? Nebyly to stromy devátý den? Devátý den, no byly to stromy, že by byly ty psy až jedenáctý? Já nevím právě vůbec, já už si tyhle data vůbec nepamatuju. Já bych to snad měl, počkej, já to tady mám napsaný někde. Tam podvádíš. Jasně, mám to tady napsaný. Hele, můžeme si udělat spacák a přespat noc? Tak, počkej, počkej. Můžeme si už udělat spacák? Potřebuješ jedno lano jsou... a šest trávy. Ty noci jsou ale krátký tentokrát. Jsou krátký, no. Desátý den bacha na psy, tady mám napsaný. Tak desátý až. Tak to máme ještě trošku času. A po devátém dní se budou zrozovat ty stromovousové. Jasně, jasně. Tak chceme jo. Udělat farmu? Chceme, jo, určitě, co? Máme 7 semínek, takže farma se bude hodit. Tady je ta základní, je tady lepší. Jo, počkej, ale teda jestli už můžeme udělat to pokročilo. No potřebuješ 10 trávy, 6 hoven a 4 šutry. Jo, já jsem hovna někde dropnul. Já jsem je dropnul tam nahoře ve vesničce. Krokpot, to je na vaři, jo, to je na lepší jídlo, ten bychom si taky mohli udělat, na to jsou potřeba jo, jo, 3 cutstony a uhlí. Tak jako cutstony můžeš udělat, tady máme ještě to uhlí, 18 no, budeme kamen. Muset asi spálit nějaký stromy. To by neměl by problém, hlavně ne někde, kde je to rozšířený, já bych to udělal někde tady nahoře. Tak případně to můžeme uzavřít, okay, jo? No jasně, já to tady odkud tam, když tak teda. Jo, to budu potřebovat teda aspoň další sekeru. No, odřízni pár stromů. Jo, já nemám flint, ty vole. Já mám, počkej. Já mám 23. Jo, dobrý. Tak, tady to odkutáme a uděláme si pár uhlí, no. To je nejmenší problém, si myslím. Já myslím, že tam už to můžeš nechat, že bychom to odřízli takhle nalevo a napravo. Aby se rozšířilo, si myslím. To můžem, jo. Já bych udělal tamhle ty vrchní stromy, víš? Já by nám ten to stačilo. Ten už ne. No tak jo. Pozdě. Tak počkej, ještě tedle a tak tady ty tři můžeme udělat, víš? Co tenhle? Jo, ten taky. Já bych řekl, že můžeme udělat klidně tady ty tři, takový ty, co tady zbyly nahoře. A ještě a tady to radši odkutáme, no, a tady ty na levo. Jo, to by mělo být dobrý, hele, já ještě sundám radši potřebujeme toho uhlí? Asi 6 nebo 4, nejsem si jistý teďka. Ne, víc než 6. Tak počkej. Takže 6 stromů maximálně. Tak počkej, já se do toho pustím v tom případě. Mm-hmm. Tak. Jeden. Chytne druhý. On to chytne. Třetí, čtvrtý. Au! Mě to zapálilo. Oh, voní hoří i ty, co jsou na zemi, ale. Aha, tak to bychom mohli možná sezbírat. To bychom mohli sezbírat. Já se zatím podívám, kolik to uhlí. Jasně. Počkej, tak, budeme mít... tři uhlí. To je málo. Potřebujeme každopádně ještě tohle. Tak. Tyve, já už normálně nemám místo na dřevo. Tomu bys nevěřil. Tak chce tu truhlu, no. Nebo batoh. Truhla bude lepší. Hlavně já si myslím, že můžeme udělat truhly na různý typy věcí, víš? Že jedna truhla může být na kameny, jedna truhla může být na dřevo a tak dále a tak dále. Jasně, no. To je jenom o tom získat ty materiály přímo na ty holý truhly, že jo? No jasně. Kolik stojí truhla? V pohodě. Já právě nevím, člověče. Tak to pak vykoumáme, teďkon tady uděláme tu pokročilou farmu, že jo? Mhm. Jo, tak jo. Tak počkej, já ti přinesu 6 uhlí, jestli teda na ní mám ty cutstony. Skvělý, tak jo, já ti nesu 6 uhlí. A ještě potřebujeme nějaký hovna. Jo. Ty ti můžu obstarat, počkej, ty ti obstarám, 4 jsme měli nahoře droplí. Ne, počkej. A já můžu když tak buď to nakrmit nějaký prasa, ne, počkej. Teďka se bavíme o lepší farmě. Jo. Jo, tak ano, 6 hoven a ještě 6 trávy. Dobrý, s tím, máme že na ten 5. krokpot potřebuje ještě to uhlí. No, který je tady, 5. Jo. Paráda. Tak počkej, já mu to tady dám, ať se nažere. Tak dobrý, dropnu mi hovno. Tak jo, a to mrkev, co sněd si vezmu od nich, tak jo. Tak. Takže nesu ti hovna, je jich 6 teda. Máme krokpot. My už to máme? Krokpot. Ještě teďka tu farbu. Jo, tohle, tak jo, dobrý. To je něco jako hrnec, ne? Nebo? No, já nevím. Jestli tam fungují nějak ty recepty, či co, já jsem tohle nikdy neviděl v té hře. Já nevím. Jenom nám všichni psali, že se máme postavit. Nám by to mělo dokonce psát jako nějaký recepty, ale... Máš 4 stébla trávy? Já jsem měl trávu a...
Nějak mi zmizela, abych řekl pravdu. Tak já zkusím ještě natrhat, než se úplně setmí. Jo, tady jo. Je, tady je, dobrý. Tady je víc než dost. Tak a já jdu vykoumat, kolik potřebujeme na bednu. To bude v refineu asi, ne, to ne, to bude ve structures. To bude structures, no. Chest, tady, potřebujeme 3 prkna. Jenom. Tak to nebude problém. No, tak bedny naděláme. Refine a uděláme prkno. Jedno prkno, druhý prkno, třetí prkno. Kolik jich uděláme těch trhel? Ještě dvě. Já nevím, tak já myslím, že na kolik máš? No, já klidně můžu udělat 3. Tak udělej 3, to by mělo být tak akorát, si myslím. Tak jo. A můžeme mít jednu na materiály, jednu na jídlo a jednu na takový ty věci, jako jsou kumpáče, Telltale Heart a tak. Určitě. Telltale tak. Games Heart. Tak počkej, jednu teda hodíme sem. My zlomili srdce, když ohlásili Minecraft hru. No, to jsem nepochopil, jako upřímně řečeno. Počkej, já jsem zapomněl ještě vzít dva ty, dva trávonoše. Ta truhla? Nahodil jsi ji na zem? Ne. Tě ta hra okradla. Já jsem měl položit lol. Z toho rozbil čeče. Nemáš jí v batohu nebo tak něco? Já ji u sebe teda nemám. Truhla? Je divný. Tady je, jsi slepé. Já vím, já jsem tam teď položil novou, ale... To je fakt divný. No tak jo, to je další tak... nová, jo, tohle. Tak nevadí. Neboj, ty najdeš někdy za 20 epizod. Dobrý. My to, co se už naučíme craftit, tak to už jo, potom to nemusíme už dělat v Science Machine. My už to můžeme dělat rovnou. Proto je nejlepší, co můžeš si vycraftit hnedka, i když to nepotřebuješ. Jasně, no. Tak počkej, se můžeme házet dřevo, toho je fakt hodně. No i když tentokrát už moc ne. Kam dáme tu lepší farmu? Tu lepší farmu bychom mohli dát někam tady nad nás, bych řekl. Mě to ukazuje, že můžu dát to... sem. Jo. Nebo sem. No hlavně potřebujeme sebe mezi zdma, když... Nebo bychom ty psy mohli přežít u těch buzonů. Jedno z toho se musíme rozhodnout, že to uděláme. Tak jako, jestli stihneme ty zdi, tak proč ne zdi, že jo? Jestli ne, tak... No, myslím. Tu farmu dej tady takhle pod nás, to bude asi ideální, si myslím. Sem, jo? Tady mě to nechá, jako tady kolem mě to nenechá. No, tam jdej. Ty jo. Ty vole. To už mají plutek. Tak počkej. To už je něco, to už je stylový. Jsem toto. A tam by se teda mělo dát určitě plantnout víc věcí. Já jsem někde, počkej, já se jdu pokovnout. Já jsem určitě někde totiž dropnul ty semínka, víš? Mhm. A zajímalo by mě kde. To je teda jako trošku podstatný, ale... To je podstatný, no. Bylo to určitě někde tady v té prasečí vesničce. No, když tak tady je jedno. Tak jako můžeme nazbírat i nový, viď, ale... Jo, tak ale víš co, ušetřil by to čas. Kdybychom našli ty starý, kde jsme jich asi měli 20, tak... Bylo by to od věci. Ta bedna, ve který je dřevo, to je jenom na dřevo nebo na všechny materiály? To bude jenom na dřevo, bych řekl. Jo, fajn, dobře. Z toho dřeva máme, teda budeme mít asi hodně. Tak já šutry a ten ostatní bordel dám do té prostřední. Jo. Jako to, co se podobá šutrům, to znamená šutry, flinty, zlato tam můžeme dát, to dáme do prostřední. Čili počkat, v tom případě ty větve přijdou do bedny s dřevem? Jo. OK. Prostě bude dřevěná bedna, bude bedna pro narosty a bedna pro takový jo, to náčiní fajn. Typu sekera. Za chvíli budeme mít 40. Fakt? Tak ideál. 40 beden. Ach tak. Jo, tak to pak jo. Dřeva máme dost, počkej, co nám chybí? Jídlo mám u sebe. Já taky, a když tak nahoře uprasat, je jídla taky dost. Co já chceme vykrafit, udělat počkej. Tu zeď. Asi bychom uděláme si oštěpy. Jo, dobrý nápad. O to se postarám já. Fajn. Jenom musím zjistit, jo, fight a počkej. Jo, máme někdy ty provazy? Nebo já mám tři, Dej mi prosím tě dva. Já ti dám všechny tři. Okay. Dobře, tak jo, no. Já si nebudu stěžovat. Počkej, kde tě mám? Tady givol. Na. Okay. Jo a plentu jsem ještě to semínko. Ne, to nejde? Aha, tak přece jenom můžeme plentnout teda jenom jedno, ale roste tak to asi rychlejc. Bude růst, no, asi rychlejc, no. Flinty máme. Věci. Flinty, mám jich 21. Podíval se, jsem tě.
určitě. Nebuď skrblík. Počkej, počkej. Hele, nám sem jde prase na návštěvu. Fakt? Zjistilo, že tady vzniká nová vesnička, tak... Co? Tak prej ne, devátý den. Spal tu svini. Promiň. Myslíš, že to půjde? Zkus to. Já nemám věci na podpal. Ne. Nejde. Tak jo. Někde byl druhý oltář. Jo, najdeš jako, ho na mapě? Na mapě... Je někde vyznačený, on by měl být... Je vyznačený, no. On by měl být někde u té bažiny totiž. Jo, vidím ho. Ty vole, ten je daleko. No, co se dá dělat, tak já tam jdu. Tak zvládneš to tam? Já se o to nějak tady postarám, no. No. Kruci na očeveče. Ty vole, debilní strom. A furt tady pochoduje, šmejde den. No, nasral se, že jsem ho zničil, no. Teda za, že jsem mu zničil bratříčky. Ach jo. Ty, to roste rychle, ale. No, roste, no. Ty jo, ale já asi počkám, až přečkáme noc. Protože... By se jinak... musel, jo, vracet. Jinak bych se nevrátil. Jasně. A akorát bych zase chcípnul v noci, to by bylo zbytečné. Ten strom jde po praseti. Fakt? Tak jo, dobrý. Tak já musím najít cestu teda k tomu oltáři. No, i když ale mezi tím tady ne? Nebudu dělat moc pořádek v těch bednách. Já jenom tam hodím tvoje věci nějak, jo? Jo, určitě. Ať se nevalej na zemi. Ona je bouřka? Je, no. Ah. Aby jsme to měli zajímavější. No. To víš, umřel jsem, tak hold prostě je atmosféra. Ano. To je bordel. Kam jsme se to dostali? Já vůbec nevím. Se mě tady rozpadá stůl. Ježiš, jde ten oltář. Ty moje věci jsou v bednách. Ten strom zabil prase a máme maso. Jo, to je fajn, ale... Kde je ten oltář? Ten byl někde v bažině. Já jsem ho normálně ztratil. Regulérně jsem ho ztratil. Ježiš, já jdu celou dobu špatně. Hele, už nám vyrostla kukuřice. Dobrý, já už vím, kde je ten oltář. Už kukuřice? Kukuřice, no. Ale tak jako na té farmě to roste rychle. 25 jídla a 3 zdraví. To je zase fajn, že to roste takhle rychle. Počkej, tobě to ukazuje, kolik to dává? Aha. Jo, to máme vlastně v tom modu, pravda. To máme tak, v cheatu. No, za chviličku bude noc, tak já počkám teda, já už jsem u toho oltáře. Yep. A jakmile teda začne den, tak já do něj vlezu a... A budeme muset najít další záložní. Já už mám fosy. No jo, to už máš ale další dobu teda. Jsem se ani nevšiml. Jsem zíral na můj úžasný klobouček. Normálně. V té bažině, jak tam jsou takový ty chapadla, tak ono to zautočí na ty Godzilly. To je pěkný. Tak aspoň máš nějakýho spojence tam. No. Spíš ty s nima tady pěkně pokecám, protože on je zajímavý, jak na to na ně útočí a jak oni útočí na něj. Schválně uvidím, kdo vyhraje. To bude probíhat takhle celou noc. Schválně uvidím, kdo vyhraje a co spadne z těch Godzill, popřípadě co spadne z toho chapadla. To je ale, teda souboj na nože, tyve. Však Godzillu jsme zabili, z toho byly ty žabí nožky. Monster meat. Zajímavý. V podstatě z toho spadne jenom maso. To je to chapadlo. Tak počkej, teď tady probíhá další fight. A já vůbec nevím kde. Počkej, po tobě jdou pavouci? Ano. Pane bože, jak to? Já se jich zbavím, já jsem hrdina. Už jsem sundal 2 ze 4. Cože? Níž by si do mě trefili, já jsem tady normálně profík. Tak počkej, den a já jdu na to. Ale slyším akční hudbu. Tak fajn, jsem živá. Jsem živá Wendy. Já ty vraždím mimo schodem tady pavouky. A já musím rychle odsud pryč, protože tady se to vraždí. Tak jo, já se vracím do Toniku. Kam utíkáš? Před pavoukama. Počkej, to tě zabijou nebo co? Ne, ale mám málo, mám 22, tak to nechci riskovat. Jo, No, vzhledem k tomu, že za chvilku se sem vrátí psi, tak... No, ne, moc ideální teda. Já tady když tak seberu semínko. Ježiši Kristek. Tady slyším nějaký zvuk, jak něco vraždí něco, nevím co. Kudy já to zase jdu? Tak počkej, dobrý, a savana, výborně, jsem tam, kde jsem. Však trefíš, ne? Však vidíš, jo, kde jsem. Jo, teď už půjdu jenom po cestičce a jsem tady.
Tak, tamhle už to mám dokonce na mapě vyznačený, že tam bydlíme. To je dobrý. No, tak jako, myslím si, že to máme nejlíp rozehraný za celou tu dobu. Jo, daří se, no. Ale musí nám to vydržet, to musí to. Nám to vydržet. Teďko bude hrozně důležitý to přežití u těch psů, jednak. A druhák, jo, tamhle jsou ty bizoni, dobrý, já už jsem skoro doma. Možná bysme mohli nasbírat trávu a začít dělat zdi. Na zdi potřebujeme trávu? Mhm. Ješkovi oči. Podle toho, jaký zdi chceš, jo, můžeš z kamene nebo z trávy. No, ty kameny mi byly, ale si myslím celkem náročný. Mhm. Ježiš, tady se ale zase já tady tolik trávy nevidím. Tady se pořád prochází ten stromovej vůl? Stromový vůl? Je tam no, ale nějak na mě neutočil. Ne, na mě už taky neutočí, protože já nekutám stromy, víš? The end. Ty kámoš. No jo, tady je kukuřice. Ta nám vyrostla, jako, no. Pokud by nás chránil i před těma psama, tak jako fajn. Počkej, nebo by ty psy mohli zabít jeho a měli bychom pokoj. To je taky jedna z možností, no. Ale tak teda změnili to, protože lidi nás varovali před, jakým dnem? Před 9. Já ti nevím, něco určitě bylo varovali na 9. Nás, no. Varovali nás před 9. dnem, že až 9. den se tady ten stromovůl. Stromovůl. Bohužel, jak jsme zjistili, už je to 7. Mhm. Tak, jo, to je tady náhodný. Ty vole, baráda, skvělý, máme šíp. Teda oštěp. Šíp, já jsem si říkal. Ty jo, já jsem měl tak málo věcí u sebe. Všechno, co po tobě bylo, jsem, ono o něco přijdeš, bacha. Ale všechno, co jsem našel, jsem dával do beden, takže asi měl. No asi jo. Tak jo, no. Co děláš? Chtěl jsem dát to pavoučí maso do bedny a místo toho jsem osnět. Minus 20 zdraví. Jako fakt? Kolik máš životu, pane bože? 17. Protože jsem teďka něco snět, takže jsem si doplnil. O můj bože. No jo, ale víš, co jsem ztratil? Veškeré jídlo, který jsem měl. Můj mi ho sežral. Já mám spoustu u sebe a spousta je v tom. Spousta je ve vesnici. Tak ty jsi ho sežral, tak ty jsi ho vzal po mně, chápu. Je to možný, jo. No. Potřebuješ? Zkusíme to vajíčko, co jsme ukradli, k čemu nám je dobrý? Se můžeš podívat, kolik ti přidá statistik. Ne, jídla. Já bych ho skoro ukuchtil. Jak jsem ho kouknout? To by bylo dobře. Jenom na něj, jenom dole, když ho máš v tom, na hotbaru, a nejdeš na něj myší. Počkej, Alt Shift by to měl ukázat. Inspect. Ne, mě to tam ukazuje normálně. Ne, mě ne teda. Tak ho dej mě, já ti to přečtu. Jo, tak jo. Já musím počkat, než to dojíš. Tak na. 25 jídla a 3 zdraví. Jo. Což 25 jídla, to není špatný. Já mám hlad právě. Tak asi ho ukuchtím. A když ho ukuchtím, tak kolik mi to dá? Mě ho ukaž. Na? 37 hladu. Aha, ale bez zdraví už. Bez zdraví. Ale tak byly to asi jenom 3 body zdraví, tolik ti dá jednou pečená mrkev. Wow, tak jo, tak já jsem nažraný už. A vypadá to i jo, maso ti ubírá rozum, pokud není uvařený. Normální maso. Aha. Tak je zajímavý. Je, ale víš co na prd? Jakmile umřu, zapomenu kraftit veškeré věci. A to bolí. I když... To bolí. Ne, nezapomenu. Fajn, dobrý. Já jenom, že na to nemám vlastně, no fajn, jasně. To nebolí. Dobrý, já jenom, že na to nemám věci, no. Jsi chudej. Jsem? Já taky na nic nemám momentálně, takže z toho si nic nedělej. Počkej, já si potřebuji vytvořit aspoň základní vybavení. Tudíž... Počkej, já teď můžu k Science Machine vlastně a můžeme vytvořit pickaxe, tady lopata. Co dál umíme? Co to bylo sakra? To bylo jenom animace, ne? Že jsi něco vytvořil, doufám teda. No snad jo, move the ground around, cože, my si můžeme tím kopat? Můžeš vzít třeba kus travnatý biomy a přesunout ji jinam. Jo tak. Tím můžeš přesovat doslova zemi. Razor. Shave off your dirty beatnik beard. To je pro velzna. A jo, jo, jasně, tím se oholíš. Kdo by to dělal? Ne, asi. Hammer, kladivo, ale tak to se hodí, ale na to už nemáme provazy ani kámen. Možná provazy jsou strávy, že jo? Jo. Jo? Já nevím právě, počkej. I když to bude jako len, možná asi jo? Jo, ze 3 tráv. A že trávy máme taky dost. Jo, že jsem se nevšim. O, tak měli jsme. A to bude zajímavé ještě.
A počkej, když se chci kouknout na ten suit ještě tady, to znamená fight, grass suit, hambit. Jo, vezme si to jídlo k tomu, aby si vytvořil další jídlo. Lock suit. Jo, na to potřebujeme provazy a 8 kmenů, co seš tak naštvaný? Mě čekalo, kdy si všimneš, jsem čekal, já jsem na to koukal celou dobu, ale... Protect you from some damage. Lock suit. Marble suit. Football helmet. Na to potřebujeme prasečí kůži. Jsem dal 4 mrkve do toho kotla, teď něco vařím. Víš co? Uděláme si lock suit. Rozmohli se ti pavouci. Potřebujeme 20, teda 8, ne, ježiš, já už nevím, prostě potřebujeme trávu. Čísla jsou složitý. Hele, rozmohli se nahoře ti pavouci. Já vím, já jsem na to koukal. Bylo by fajn je možná zničit pak už, no. Chtělo by to, no. Jinak to nedopadne dobře. Tak, tady je trávy dost, to je fajn. Já teda nazberu co nejvíc trávy, bude ještě možný. Chceš začít dělat ty zdi? Ono by stačilo malinká, že jo? Ohrada, do který si můžeme vlíst potom. Já nevím, jestli bude lepší schovat se, víš co, protože to neuděláme ty zdi. Neuděláme všechny zdi a jestli oni jsou schopní ty zdi zničit, tak podle mýho by bylo lepší udělat si prostě to brnění, aspoň minimální. Počkej, ty už se stmívá. Já si myslím... Oni jdou pavouci, no, zase. Ježišmarja, kde máme... já bych jenom potřeboval najít... Já bych potřeboval najít... Kriste pane, kde to máme? Tady. Jsi tady. Jo, dobrý. Jsou tady ale šmejdi. Já vidím. Počkej, já si vezmu ještě do ruky. Máme to, máme žlázu. To jsou hrozný svině. Dobrý. Ale máme dvě oštěp... žlázy. Ale ten oštěp teda je hodně silný. Je dobrý. To je fajn. Máme na dvě srdíčka. Jo, skvělý. Tak a hodíme sem, jo, promiň, ty tam ještě seš. Tak. No tak jo. A sítě, tak jo. Hele, koukej, hele. Co? No nám to něco uvařilo. Já jsem tam hodil 4 mrkve. Aha, zajímavý. 25 jídla, 3 zdraví zajímavý. A 5 rozumu. Ratatuj. ne, ty pavuky nezničím sám. Musíme to tak zničit. Tak počkej, pojď to zničit, pojď teďka. Teď jdem dohromady, pojď. Jsou už tam jenom 2, to je fajn. Oh! Ne, utíkej, pryč, tohle ne, uteč. Začni něco, třeba se poperou s těma prasatama. Tady to jsou ty, co skáčou, to jsou hrozný svině. Počkej, tady ten je sám. Dobrý, ten to ani nestih. Kdyby byl sám, tak ho dáme. Jau. Dobrý, prasata nám jdou pomoct, podívej. To si děláš prdel, ne. Budeme mít na srdíčka. Ten sráž na mě musí nechat hejzlové. Neskočil. To nevadí. To nevadí, já můžu rychle udělat srdíčko, jenom se potřebuji najíst, aby mě to nezabilo. Máš 40 životů, potřebujeme nemám. 40. Pozor, pavok. Já vím. Ten skáče. Ježíš, on se zastavil tu truhlu, to je debil. Mohl bys skočit do toho ohniště, hajzel. Jdi za pavokama, prasa. Teda za prasatama, teď ti pomůžou. můj ty bože. To nevadí, tohle si ještě můžeme dovolit. Jako... No, jestli máš 40 životů, tak jo. Budu mít, mám na to jídlo. Jo? Tak fajn. Co ten ratatuj? Kolik ten dala? 25 jídla, 3 zdraví a 5 rozum. Ten si už sněd? Počkej, já tady zkusím vystrašit. To už jsem sněd, no, aby mě nezabili ti pavouci. Jo. Já tady vystraším, už tam zbyly jenom 2. 52. Pozor, jdu po tobě. Já vím, když já to nemám u sebe, že jo, ty věci na to, já ani nevím, co je všechno potřeba. Jasný. Ty pavouci jdou někam úplně dopryč. Oni jdou... jdou! Zkusím to zapálit zatím. Oni jsou úplně pryč? Oni jdou totiž pro nějakou... Abych radši nejdřív získal tebe. Ne, zapal to, prosím. Jeden se vrací. Já nemám ani na pochodeň asi u sebe. Ani na pochodeň u sebe. Já to nestíhnu. A tenhle pavok chcípnul. Ten normálně mrtvej. Jo. Počíme tohle... sakra toho Science Heart. Survival. Zapalím to, už tam někdo není. Já nemám či. Pane bože. Teď tam fakt někdo není. Já nemám či. Já jsem měl u sebe torčku, ta za mě dropla totiž. Tak můžu to zkusit, jestli jsi pomalý jdou, no. Není. Počkej, jenom jeden tady je už. Počkej, já ho vystraším. Tak, vylez. A jde do prdele, dobrý. Stará se o někoho jinýho. Tak. Ty vole, jak to, že tam jsou další? To je hnízdo, člověče. Ti za prasatama. No, teď nemám na Telltale Heart zdraví. No.
Jestli máš kytičky někde, tak, tak fajn. Jako jídlo na to máme, jo. To je jako, ještě by to mělo být dobrý. Ne, podívej, ty pavuci šli chrápat. Ty pavuci šli chrápat. Oni ztratili asi hnízdo, tak šli chrápat. Je po nich, je po tom hnízdě. Naštěstí. Fajn, čili já se teďka musím najíst. No ale spalilo to taky dost, ježišmarja, ono to spalilo les. To je jedno. Ono to já spalilo jsem kompletně tohle, les. Můžeme zasadit novej. Já jsem během tohle dne sežral asi 40 mrkví. Na druhou stranu, kromě lesa to spálilo dokonce i ten následující pavoučí hnízdo tady, takže... Ty krávo! Ale tak to spálilo fakt celý les. Tady úplně všechno hoří. A chytá to dál a dál. Tak jestli jsme říkali, že máme hodně dřeva, tak jsme momentálně bez dřeva. Protože tady... Ty vole. Pojď sem. Ou! Vidíš to sám? Prosím tě, jde po mně pavouk, mám Telltale Heart, pojď sem! Ježišmarja, a kde seš, kde seš, kde seš? Padej nahoru! Co to je? Abigail? Jak to, že tady máme Abigail? To neřeším, já řeším, že mám dva body zdraví a jsou tady pavouky. Segra, zdar! Nech segru, segrou. Jasně, víš proč? Já jsem přece chcípnul a měl jsem u sebe tu kytičku. Jo a jo, pravda. Tak jasný, my jsme vyvolali Abigail mojí smrtí. Awesome! Ježíš, já jsem chcípnul v pavoucí, teda v prasečí vesničce. No ale jsme bez pavouku, to je fajn. Jsme bez jídla. Jsme bez jídla, to nevadí. U prasate jídla dost. U prasate jídla dost. Všechno je pozbíraný. Jako fakt? Hele, nějak jsem ty zdraví na to Telltale Heart musel získat. No, to chápu. Ježíšmarja, my jsme je fakt úplně vybrakovali. Už to jde zas do hajzlu. Začíná se to srát. To nevadí. Nestrácej naději, já mám dva body, ne, pět bodů zdraví. Proti pavoukům. Nestrácej naději. Však ono to vyroste, jenom nevím kdy, no. No právě. Jako při nejhorším můžeme zabít i nějaký to prase, že jo? Prase zabije nás. No Abigail už tady máme, takže ta nám může pomoct, teoreticky. A podívej, tady to prase je tady samo. Tady je další spider, když tak žláza. Nebo slezina, nebo co to bylo. Já tady tancuju na počest tady skeletona. No, tak jo, kam jsme dávali tu slezinu? Semhle. Já ji mám u sebe. Jo, taky jsem ho ještě tam, tady je teď používám. Je prostřední. Aha, no tak nevadí. Tak tam já jsem nemohl, když jsi tam tý byl ty. No já vím, já vím, já vím. Potřebujeme něco ukuchtit, 100%, jsme bez jídla. Ano. Říkali jsme, já že mám 7 bobulí a jedny semínka. Tak něco ukuchti. Ne, já bych to ukuchtil normálně v tom krachpotu. Ale já no můžeme to zkusit, ale já myslím, že na to potřebuješ určitý recepty taky. Zkusíme to. Těžko říct. Dám tam 4 bobule a uvidíme, co se nám to dá. Tyhle, já se těch prasat bojím, ale teoreticky. Ježiš, my potřebujeme žrádlo, sakra. Potřebujeme, no. Docela nutně. Abigail, pomoz mi. Ty vole. Pokud přijdou ty čoklové, no, tak máme problém, no. No. Máme problém, no. Máme velký problém. Co tě zabilo? Prase. Proč? Já jsem chtěl maso a přiběhlo druhý. Kdyby jsi řekl, tak se můžeme nějak domluvit. Sehnal jsem ti dvě masa, podívej, Abigail pomohla. A přibíhá další. A to jde po Abigail. A Abigail je nesmrtelná. Když někde seženu 40 budu zdravý, tak budu mít na srdíčku. 40 je na minimálně. Ano, tak ano. Podívej, Abigail tady vyvraždí ty prasata, takže jako maso bude. Jídlo to bude. Doufám. Ukuchti si maso, přeží noc. Ukuchtím, no, ale to mě nedá nic dálka dost. Kolik dává maso? 3. Ah, mám 11. Máš 11. To bych chtěl kytky. Naši pavouci, ty vole? No, oni budou chodit se mnou. Jak to? To jsou svině a nesnášejí život. Jo, ale to jsou ty mrtví pavouci, nebo ty pavouci, kteří už ztratili to hnízdo. No tak, ale víš co zase, já jsem něco pro to přežití hod musel udělat a proč brečíš? Protože jsem tady sám. No Abigail tě chrání. Proč tady hraje zatracená hudební skřínka? Ne, mám zdání. Podívej, Abigail to všechno chrání. A máme další spider gland, když tak. Nemáme jídlo. Máš tady maso, když se ukuchtíš, kolik ti to dá? To je to pavoučí. Aha. Pozor, ruka.
No ale já vím, že toto pavučí, minus ale minus tři. Minus tři, já, tak to nežer. To mě nepomůže, no. A teď ten bordel ještě neroste. To je Abigail, má nějaký smutný výraz o minule. Tak jo, tady je ten, stromový vůl. Tyjo, kde se beru 40 zdraví, to fakt nevím. Jako mám 18, jo? Čili no. Skoro polovina. To chci prostě veškerý jídlo, který mi můžeme teďka. My jsme tak mrtví. Ale rekord. Ale vlastně... pomalu se učíme. No. Jako je fakt škoda, že tady ten den byl, nebo tady ten svět byl úžasný, ale na druhou stranu zabydlili jsme se až moc dlouho. Mhm. Teď už víme, jak to funguje aspoň. Kruček po kručku. No a jako když si ten svět nastavíme takhle znova, tak já si myslím, že to už bychom mohli přežít klidně do zimy. Ještě to není ztracený, jenom nevím, jestli teda najdu dost toho jídla, no. No. To je to. Těžko říct. Hodně těžko říct. No, máme tady bizony. To nevím. Ti budou ale útočit, no, to je ono. No. Já když ho vystraším, tak po něm Abigail automaticky nevyjede, to je škoda. Co, když na ní zautočím já, tak ona po něm taky nepůjde, co? To bys musel ty... Ne, měla by po něm jít. Tak můžeme to otestovat. No tak jako už nic jiného nezbývá, že jídlo fakt jinak nebude, takže... Navíc za chvilku zmagoříš, protože já jsem duch. To je pravda, no. Klobouk mě asi moc nepomůže v tomhle ohledu. No, právě. Takže já bych se tebou asi vrátil k těm bizonům a můžeme vyzkoušet buď risk je zisk, anebo hold, jsme mrtví. A nebo risk je ztráta. No. Jedno z toho, vyber si. Já zatím budu strašit hovna. Už se blížím. Jo, vidím tě. Tak nějaký, který je osamocený, třeba tady ten vpravo. Tady ten, který jsme, z Abigail. Tak, zautoč a uteč. Ou, Ne, ono po nich nejde. Do hajzlu. Ty vole, těch je. No ale tak jako... jako zase na toho stranu věřím, že těm psům daj na prdel. A podívej, už po tobě jenom jde jeden. No, tam se umřu stejně tolik. No ale Abigail... To jsem ty špíno. No. Ne, to nejde. Ty bizony neubiješ sám. Určitě ne. Na to bychom museli být dva, no. Ale myslím, že děláme pokroky. Obrovský pokroky. Chce to najít prostě nějaký to dobrý místo poblíž té vesnice a potom nestrácet čas a začít makat vůči té bezpečnosti, víš co? Buď to se rozhodnout, jestli teda chceme zdi, nebo jestli chceme, aby se o ně postarali ty prasata, případně si najít někde ty buvoly, že jo? No. Víš co, plánovat dopředu, nestrácet čas zbytečně. Pro příště. Pokud si ten svět navolíme stejně tak jako teď, tak si myslím, že o jídlo nebude nouze. Každopádně, nesmíme tolik umírat a musíme se zabydlet okamžitě do druhého dne, jinak prostě zase budeme tápat. Takže by bylo ideální najít nějakou prasečí vesničku, zabydlet se zase kousek vodní a nakutat co nejvíc dřeva bude možný, protože pak tam bude ten stromosráč a to nejde, že jo? To, ten mě zabil na jednu ránu. To fakt, víš ten je hrozně kdykoliv slovený. Se můžeme přestěhovat, a jako když se zabydlíme, no tak co, tak to není problém. No ale... Uděláme kladivo a přineseme mašiny. Ten stromovůl je fakt silný, takže musíme prostě nakutat co nejvíc dřeva je možný. A když ho vyprovokuješ, tak prostě hnedka začít utíkat. Jasně. Stejně tak potřebujeme tu druhou science machine, ta je hodně potřebná. Mm-hmm. A ten desátý den se dohodneme tak, že si uděláme prostě vybavení, to znamená oštěpy a tak dále. A ten dřevěný brnění, který by nás mohlo ochránit. A proti těm psům budeme bojovat buď to u prasat, anebo u bovolu. U bovolu je to jasný, protože když jsi sám viděl, co oni dělají, tak... No. Čili... Já jsem taky ten devátý den spotřeboval strašně moc jídla, já jsem sežral asi 40 to bylo tím, jenom, že já jsem umřel, že jo. Dolečil, že jo? No. Na ty srdíčka. Jako o jídlo nebude nouze. A tak jak jsem bojoval s těma pavoukama, nejenom kvůli tomu, že jsem umřel. Ale jako Abigail se zase hodí, takže to bych možná taky rád už potom nějak vyvolal. To by bylo asi ideální jako chytit ta zachraňuje pavouka, zajíce. Tam. Takže chytit zajíce, vyvolat Abigail, zabydlet se, sehnat druhou science machine a před pavoukama... Víš co, mě to štve, protože pořád vydáváme ty videa z té části, co všichni už viděli milionkrát, ale tak... Ale to bylo dobrý. Ale jo, to bylo fajn. Zlepšujeme se, trošku, pokručka. Rozhodně. Ale prostě proti těm psům se určitě ochráníme pomocí toho dřevěného brnění a buvolu, tomu věřím. Mm-hmm. Ale prostě do budoucna okamžitě se zabydlet vedle nějaký prasečí vesničky a prostě přežívat, no.
ale chce to prostě se vším počítat a všechno mít naplánovaný, no. Nezmatkařit, víš co? Nesedět tam půl hodiny, půl noci u toho, u Science Machine a přemýšlet nad tím, co chceme vycraftit, že jo? Jasně, prostě jasně. Mít to naplánovaný. Teďka chceme bedny, hned co doděláme bedny, tak chceme začít dělat na zdech. Mezi tím, co děláme na zdech, tak chceme možná udělat farmu, víš co, mít prostě solidní plán, protože zmatkaříme. No jako, já bych udělal úplně to samé, co jsme udělali teďkon. Tudíž zabydlet se, farma, ty čestky, myslím, byly ideální prostě na dřevo a tak, jo, to, jak jsme si rozdělili ty suroviny, to bylo fajn. Akorát nebudeme dělat zdi. Uvědomit si, na co prostě nemůžeme útočit. Uvědomit si, co prostě nezvládneme, dokud no, jasně, nemáme třeba jasně. Nějaký ty helmy a tak, že jo. Ale jako upřímně si myslím, že je zbytečný dělat zdi, když můžeme se prostě schovat u těch bizonů. Ty jsou silný, to jsme sami zjistili. Takže proti těm prvním psům bychom se mohli schovat u nich, takže prostě prioritně si postavit ten dřevěný, to dřevěný brnění a ten oštěp a tak dále. Jasně. A potom, když tak dodělat, já nevím, už rovnou kamen jízdí, jo, nebo něco takového. Nebo třeba zeď udělat jenom z jedné strany, ať se nemusíš starat o tolik směrů. No, jasně, no, to by taky šlo. Jo, to bude dobrý. Jo, určitě. To dáme nějak do kupy. Nevím ještě jak, ale nějak to půjde.